Dneska se nám do rukou dostal Gigabyte Aero 15 OLED XD. Jedná se o jeden z nejvýkonnějších modelů své řady. Notebook se dostal na trh v druhé půlce roku 2021 a na pultech jej najdete s cenou přes 55 000 korun. I když je XDčko jedním z dražších modelů, žádné zážitkové rozbalování nás nečeká. Model dostal do vínku kvalitní AMOLED display od Samsungu. Pracuje se 4K rozlišením, ale pouze při obnovovací frekvenci 60 Hz. I když celkovým výkonem nabádá i k hraní her, kompetitivní hráče v tomhle ohledu moc nepotěší. Ostatně zapařit si Counter, Valorant nebo Fortnite při 60 snímcích za sekundu to není prostě úplně nejlepší zážitek. Na druhou stranu ale display tvůrcům nabídne certifikaci Pantone Validated a slibuje 100% pokrytí barevného gamutu DCI-P3. Jinými slovy, to co vidíte ve Photoshopu na monitoru, uvidíte i na tištěném reklamním poutači. Na pravé straně najdete dva rychlé porty USB 3.2, Thunderbolt 4, slot pro SD kartu a napájecí konektor. Levá strana nabídne ještě jedno rychlé USB, konektor pro kabelový internet, sluchátkového jacka a dva porty pro přenos obrazu. Jedná se o HDMI 2.1 a DisplayPort 1.4. Bez problému tak připojíte tři externí 4K monitory s frekvencí až 120 Hz a to už hráče potěší. Jak vidíte, displej je lesklý, nicméně hned po otevření na nás vypadla tady utěrka z mikrovlákna, která slouží pro jeho snadné leštění. Klávesnice má numerickou část a je podsvícená, k tomu se ale dostaneme o kousek dále a ukážeme si, jak funguje. Touchpad sám o sobě je velice citlivý a zacházení s notebookem usnadní. Rozhodně se jedná o jeden z lepších touchpadů, které jsme měli možnost vyzkoušet. Integrovaná baterie má 99 Wh, takže s notebookem ještě můžete do letadla. A k napájení slouží tady tenhle ten powerbrick, který má až 230 W. Stejně jako zbytek těla, i panty jsou kovové a robustní. Klávesnice ale v téhle cenové hladině prostě nikoho moc nenatchne. Při testu jsme z ní měli pocit, že je notebook prostě slepeninou perfektního a na tvůrce laděného displeje s klávesnicí podstatně levnějšího herního notebooku. Na druhou stranu klávesnici nechybí podsvícení, a to tedy každé klávesi zvlášť. Tělo je pevné, klávesnice se při tlaku nijak neprohýbá. Reproduktory jsme porovnávali s MacBookem a tady už jsme úplně u klasického pojetí herního notebooku. Hlasitost vysoká, zvuk ale bez basu a tak nějak plechový. Výkon se stará 8-jádrový procesor Intel Core i7 11800H a tohle je opravdu výkonný kousek křemíku, takže vás v ničem neomezí. Na druhou stranu hřeje víc než třeba Ryzen 5800 od AMDčka. To poznáte, jakmile procesor a grafickou kartu zatížíte na hlučnosti ventilátoru. Ty sice jsou hlučnější, ale stíhají notebook uchladit. Grafika je tady Nvidia RTX 3070 s 8 GB pamětí. Tenhle 105W model se řadí k těm výkonnějším a dobře si poradí s náročnější 3D grafikou či při hraní. Když se zaměříme na QHD rozlišení a maximální detaily, můžete očekávat od Halo Infinite kolem 70 FPS, Battlefieldu 2042 okolo 75 FPS a při plnění misí Hitmana 3 vás bude očekávat něco přes 90 FPS. A to jsou celkem slušný čísla. Dále nechybí také 32 GB operační paměti s taktem 3200 MHz a rychlé úložiště SSD PCI Gen 4. Celkově hodnotíme tohleto zařízení opravdu kladně. Ani v rámci testů v Passmarku, ani v Cinemabenchi se nijak nepřehřívalo. Tělo je robustní, výkon je vysoký. Takže zařízení potěší zejména ty tvůrce, kteří pracují v 3Dčku anebo editují videa a požadují korektní zobrazení barev.